Zdravím všichni hráče a hráčky, já vás vítám u dalšího Robloxu, no a dneska to je opět specialitka a jmenuje se to Simulator Speed, ne, počkej, jo, Simulator Speed, nebo Speed Simulator, něco takovýho, hezky česky, je to Simulator rychlosti a to znamená, že naším úkolem tady v té hře bude být co nejrychlejší. Když se podíváme tady kolem, tak vidíte, že některý ty lidi skáčou dost vysoko a běhají ještě jako, vidíte, jak ten Fred, ten běhá, ten je jak na perkách, ale samozřejmě, podívejte se na mě, tady je samozřejmě Hauzík ve svým krásném outfitu, ale koukejte, co se stane v případě, že se rozběhnu. Tady nahoře máme 0 kroků, 0 skoků, nic prostě a teď se rozběhneme a mrkejte na to, jak jsem pomalý. Já jsem to doma musel restartovat, abych vám ukázal, jak jsem pomalý, když mám těch 0 kroků. A koukejte na to, už máme 40 kroků, jo, toto je skvělý, sebrem si tady diamantík, ale dámy a pánové, tohle je teď moje maximální rychlost, to je opravdu, kež bych vám to mohl ukázat, já držím dvojité Včko dopředu a jdu takhle strašně pomalu, takže už si chápete, o čemu jde ta minihra. Ta minihra je v podstatě o tom, že musíte běhat, plnit questy, proskakovat tady těma kruhama, prostě sbírat ty zkušenosti, abyste byli rychlejší a rychlejší. Samozřejmě to funguje podobně jak v reálném světě. Samozřejmě, když byste chtěli běhat rychlejší, tak jak to uděláte? Budete posilovat a sakra běhat, abyste běhali prostě ještě rychlejší. Tak tady to je taky tak. Tady prostě musíme běhat, aby jsme byli ještě rychlejší. Ono to tak funguje ve všem. Prostě chcete být lepší ve Fortniteu, musíte hrát Fortnite. Chcete být lepší v Robloxu? Nikdo nechce být lepší v Robloxu, ale tady vidíme, že koukejte, tady dole máme už level 4, sbíráme ty zkušenosti a už máme rychlost 14, což už přece jenom běžíme rychlejší než na začátku videa, ale jako zatím tady skáčeme, no i když my už bychom možná na nějaký ten strom vyskočili, ale samozřejmě, my si to můžeme ulehčit tady těma, hele, já už docela skáču lidi, já už jsem prostě rychlý, mě tohle hrozně připomíná seriál, pokud jste viděli The Flash, hrozně dobrý seriál, tak ten mám rád. Takže doufám, že se dneska dočkáme něčeho takového, že si budeme moct říct, že jsme prostě nejrychlejší muž na této planetě, protože zatím jsme tak jako nejrychlejší v tom být nejpomalejší, nebo jako jsme nejlepší v tom být nejpomalejší, protože podle mě, když se podíváme na žebříček, jo, jsme na tomhle serveru přesně poslední. To, co mi tady občas vyskakuje, to jsou závody, na kterých se můžeme podívat, ale samozřejmě závod je od toho, že samozřejmě říká se, není důležitý vyhrát, ale zúčastnit se, ale to tady úplně neplatí, myslím si, že ostatně nikde to neplatí, protože vždycky chce tady hrát, ale tady samozřejmě jde o to vyhrát a samozřejmě to vyhrajete jenom za předpokladu, že jste prostě nejrychlejší, když je to závod vyhání, ale můžeme se na to podívat, nicméně tady ten začátek je opravdu těžký, jo, není to takhle celou dobu, že samozřejmě až se dostaneme do nějaký jako zajímavější rychlosti a budeme schopni vyskočit aspoň rozumně vysoko, tak si to můžeme krásně urychlit proskakování tady těch kruhů, protože ty můžeme proskakovat furt dokola. A pak samozřejmě, když se podíváte, tak jsou různé jakoby portály a to jsou různý, jak to říct, parkourový prostě nějaký levely. Můžete jít tady vzadu, už se můžete podívat tady prostě všude kolem, jsou tady i různé jakoby nový města, kam můžete jít potom, kde jsou třeba lepší ty kruhy a jak říkám, tamhle třeba vzadu máte nějaký ty závody a tamhle třeba vzadu vidíte, že nějaký frajer skáče ten parkour, kde samozřejmě, protože když to proskočíte, tak něco získáte a tady můžete vidět, že já zatím potřebuji běhat výrazně rychleji, protože opravdu jsem na tom hodně špatně. Je tady spousta dalších věcí, například tady za level 50 se můžeme dostat do jeskyně, tam upřímně ani nevím, co je, tam jsem asi nebyl, tam se podíváme. Tamhle je raketa do vesmíru, to přidali tuším v novém updateu, který v té hře byl nedávno a je to raketa, která nás právě zavede do vesmíru a musíme vyhrát, na to koukám, 20 závodů. No tak podíváme se, jak jsou na tom ostatní. Nejlepší Fred, co je, tak má vyhraný 4 závody, tak já doufám, že se dneska dostaneme o něco dál. No a jako já jdu nasbírat asi nějakou rychlost, aby jsme aspoň mohli proskočit nějaký ten úplně základní kruh, protože hele, tady ten za 150, to by bylo skvělý, ale tam, jak si vidíte, tam to budeme muset ještě hodně kašičky spapat, aby jsme to proskočili, takže já si myslím, že se na chvilku odmlčíme, já jdu farmit tu rychlost, ale tady za 200, to prostě já v životě nemám šanci tam doskočit, já jsem taky jak to dítě, který sní o tom, že jednou až bude velký, tak došáhne nohama prostě na zem z té židle, ale to prostě zatím pro mě není, no. Prostě já si musím projít s touto jako evolucí prostě toho, abych jako vyrost
a byl schopný aspoň něco málo, protože zatím jsme tady, doufám, že jsme už jsme pořád nejhorší, dobře. Jsme pořád nejhorší lidi a to je něco, s čím se budeme muset naučit žít, ale samozřejmě my s tím budeme bojovat. Takže na chvilku se odmlčíme, no a za chvilku už nás bude rychlý, to vám slibuju. Máme level 20, rychlost 46 a já si myslím, že už bys tam mohli doskočit, co říkáte? Protože teda to už jsem takovej jako takový miminko, co se naučí chodit a poprvé jako popoběhne, že už jako to není úplně nejpomalejší, ale pojď, ne, to není možný, tak kolik potřebuju? 50 rychlost, fakt tam nedoskočím, pojď, no tak to ani náhodou. Ne, takže počkat, musíme lidi opravdu zamakat, protože ty kráso, tohle bude ještě dběh na dlouhou trať. Vímte si, když se podíváme na toho prvního fréra, ten má už milion kroků, my máme 2600 a má přesně, jo a on už má nějaký ty rabbits, aha, to že se jako znovu narodil od začátku a ty hopsy, to jsou podle mě kolikrát proskočili těma kruhama, to chcete říct, že ten frér poskočil 400krát nějakým tím kruhem, to jako muselo být docela na dlouho, ale no my nemáme vůbec šanci. My jsme tady pořád fakt nejhorší, tak já se fakt lidi snažím, já tady sbírám tohleto, já opravdu tady makám prostě co to jde, ale prostě když to nejde, tak musíte makat víc lidi, musíme to pořádně tady hádit a nebojte, já to jen tak nevzdám. Level 25, rychlost 56, mrkejte, teď už je to takovej jako klus, kdy pojď, tak to není možný lidi, kolik, to, no, ty ve takový kousek, nebo se mi, to ne, pojď, tak to ani náhodou, tak to si děláte srandu, tak to není možný, kolik asi potřebuju. Tak když už jsme v tom, tak vám můžu ukázat ten závod a naše jediná šance na výhru je taková, že bys tam nesměl připojit nikdo jiný. A jak už tady vidíte, připoje se sem docela dost lidí a jo, takhle nějak to vypadá, z ruku začne odpočítávání, že samozřejmě, jak už jste asi pochopili, jelikož tady ta minihra se jmenuje Simulátor rychlosti, tak ano, je to o rychlosti a mrkete, já tady prostě vzadu, počkejte na mě, prosím, počkejte na mě, tady ten fire běžel do protisměru, či prostě asi má čas, ale já to, přeskočím to, uf, to by bylo, ale vidíte, jak je frér to dokončil a ten cíl je až tamhle. Ten cíl je až tamhle, takže já jsem tady opravdu taky to neschopný pomalý tlustý dítě, který prostě na tom tělocviku běží úplně na konci kilometr za ostatníma a je to hrozný pocit lidi, je to hrozný pocit, ale baví mě na tom ta touha toho, že my prostě můžeme být lepší, my můžeme být úplně nejlepší, jediný co stačí prostě to tryhardit, prostě vygrindit to, prostě zatnout ty zuby, makat bez keců a prostě máme na to, kež by to tak bylo jednoduché i v reálném životě, kdyby vám jako stačilo opravdu jenom jako neustále dokola opak tu činnost tak dlouho, kdyby jste nebyli nejlepší, to by bylo super, bohužel v reálu to zase tak jako nefunguje většinou a je potřeba tam aspoň trošku, já nevím, něco jako trénovat, přemýšlet do toho a samozřejmě, já nevím, správně jíst, mít trény a tak podobně, tady nic takového není, takže já věřím, že dneska je ten správný den pro to, aby jsme se dostali někam ještě dál, takže já to nevzdávám a dneska prostě proskočíme tohle i to všechno ostatní, protože to, jako to nejde, rychlost 76, tak jestli už to teď nebude stačit, tak já fakt nevím, protože podle mě už jsme fakt jako rychlí, teď za chvilku mi bude mít level 50, nebo jako, ne za chvilku, ale máme level 35, takže se jako výrazně blížíme, takže to mi neříkejte, že to nebude stačit a pojď, oh, yes, máme to, počkat, máme to nebo nemáme, máme, že jo, koukajte, jak to teď bude přibývat rychle, no já si myslím, že jo, počkat, a dělá to nějaký, jo, jasně, ono mě to zapálí totiž. Jasně, to jsem přesně chtěl, a teď už to levelení bude o něco rychlejš, protože samozřejmě nás stačí to proskakovat a vidíte, že já získávám o dost víc expů než z normálního běhání, takže, tak to je krása, ježiš, skvělý, o tom jsem snil celý svůj život, když jsem prostě běhal jak idiot tady po celý té mapě, ale konečně to proskočíme a samozřejmě není to k ničemu jinému, než prostě, že teď budeme rychlejš levelit, koukejte, už máme další level, takže to se hodí, ale když už jsme teda aspoň takhle v rámci možností rychlí, tak jednak se můžeme podívat na trails, ty teda žádný nemáme, ale můžeme zkusit koupit nějakou bednu a já teď nevím, jestli máme šetřit na tu, nebo ne, koupíme tu zapade, že z těch budou padat ty trails, že jo, to jsou ty čáry, co jsou prostě za ráma a nevím, jak moc zajímavý truhly tam, nebo ty traily tam budou, ale uvidíme, takže počkat. O, já bych nějakou tu ohnivou, nebo bublinky, nebo něco, pojď,
Nebo Icy, ne, zelenou ne, ta bude hnusná, ne! No žlutá, ta taky nebude o nic lepší, ježišmarja. No, ale aspoň něco, a aspoň něco, berte to pozitivně, jo? Nevím, jestli je možnost, že by nám nepadlo nic, nebo že tyhle ty barevny jsou úplně nejhnusnější, co tam mají, ale aspoň nebudem úplně nubové, úplně jako bez traily, takže jasně máme tady tu žlutou. Ono ještě jak jsme pomalí, tak ona je hrozně krátká, vidíte to, když se podíváte tady někam dozadu, vidíte, jak ten frér má tu, to není možné, že to má tak dlouhý. To není možný, to teda, tohle video bez obrazu by znělo teď asi trošku divně, když se tady bavíme o dálce, ale bavíme se o délky, ty jeho čáry, co je za ním, což prostě zní taky hrozně, takže nebudeme se o tom bavit, dobře, ale co bychom mohli zkusit, můžeme zkusit konečně tady ty portály, protože mě by zajímalo, jo hele, ale tohle vypadá, že bychom mohli dát, když jsme takhle jako pomalinký, protože jako upřímně řečeno, my už zas tak pomalý nejsme, tady vidíte, že tyjo, tam jsme možná mohli jít hned z začátku, to já jsem samozřejmě nevěděl, ale tyjo, tady mám dost problém to teď jako přeskočit, protože my už skáčeme docela dost, tak je teď, co si to dost zkrátili, takže počkat, oh, 75, tak to chci, o pojď, yes, a počkejte, máme novou Shark Trails, počkat, what, co to je, o, máme za sebou žraloky. To je můj životní sen, to jsem vždycky chtěl, ale ne, počkat, mě teď reálně zajímá, kde jsou ještě ty ostatní portály, protože upřímně řečeno, mě by se možná hodilo spíš plnit ty parkourový, když ono jich tady moc není, co, aha, tamhle podle mě ještě je nějaký, tamhle je nějaký, pojď, go. Tyjo, ale už se docela zlepšujeme a počkat, závody já prostě nechci, na ty jako nemá cenu chodit, ale moment. Ale moment, tady už si myslím, že by to mohlo být dostatečně zajímavý pro to, aby jsme to skočili. To je prostě jako za starých dobrých časů, když jsem točil ještě Minecraft a byl tam, že jo, v každý mapě prostě parkour. To bylo moje nejmíň oblíbená část celého Minecraftu. God. Byl parkour a myslím si, že v Robloxu tomu nebude jinak, protože ty vole, já už jsem na to moc rychlej. Já prostě, ono to přeskakování není tak úplně easy, když jakoby... Ale hele, tady se do toho už dostávám, jo. Už se do toho dostávám, musíte si uvědomit, že prostě parkour už jsem jako nedělal dlouho, že jo. To prostě, žádný prostě tady a jeho videa, to prostě to je... Tyba, ale tady už nechci spadnout, tady už, ne, opatrně, ježišmarja, ale ty, já spadnu určitě potom. Proč je to žlutý? Jopče vychází slunce a oh, ježiš, tak to je krása, oh. Tak, moment, ale tady to bude krizový, ježišmarja, tady to bude krizový skok. Ne, ne, to si děláte srandu, no tak, ne, pojď, hop, oh yes, počkej, kde je mé odměna, kde je, stopady, já myslím, že tam je 500, tak za stopady to nevím, jestli úplně stálo, ježišmarja, za 150, vemte si, že to bych tady párkrát proskočil tohle a mám to, nebo to, kdybych tady běhal takhle chvilku. Tak to máme mnohem rychlejš, ale počkej, dostali jsme za to aspoň nějakou trailu, vločky, tak za, počkat, moment, tak za vločky to určitě stálo teda, za vločky to stálo, nevím, jestli jsou tady nějaký achievementy, že třeba musíme pozbírat všechny ty dimenze, nebo nevím, jak to nazvat, aby se nám odemklo něco dalšího, těžko říct, to zjistíme asi časem, ale rozhodně se posouváme dál, protože tady ta rychlost už není úplně špatná, já bych chtěl koukám, že lidi to hodně farmí tamhle, že když se dostanou na ten barák, což mi teda podle mě ještě asi se nedostaneme, když to by bylo jako, no i když, ty kráso, to nebylo úplně jako nedosažitelný, že by to bylo něco, co bychom jako nem, a ty už jsme docela rychlí lidi, už jsme docela rychlí, mrkejte na to, myslím si, že jo, už stoupáme v žebříčku, už jsme předposlední, jo, to není poslední, jo lidi, to, ho, tyva, ale to možná půjde, když skočíme jako v pravý čas, tak pojď, tyve, no ještě asi, anebo počkejte, zkusíme to nějak říct to slušně občůrat, skočit třeba na to v okno a tak to nepůjde, ale tam se jako jasně blížíme, tam ještě kousek bych tomu dal chvilinku tady skákání, budu spíš proskakovat ty kruhy a za chvilku jsme tam a pak to cítím jako na zásadní obrat 80 stupňů, že už to jako výrazně to naše farmení zrychlí, takže tyjo, tam se určitě dneska ještě dostaneme. Jasně, a ono to je udělané, takže podle mě dokud hořím, tak mi to nepočítá ten proskok znova, nebo se pletu, počkejte, vyzkoušíme to schválně, vidíte, teď mi to podle mě nezapočítalo. Teď hořím, pohodka, skočím, tak teď jsem se netrefil, ale podle mě opravdu to počítání je tak udělané, aby se to nedalo zas tak jednoduše
farmit, ale no, myslím si, že moc ne, ale i tak to je jako v pohodě, i tak se to dá úplně krásně, takže jak jsme na tom, pojď, rozběhni se, to je, ale tyhle, to není možné, já přemýšlím si, takhle se mi nebude skákat líp, i když asi ne, to je hodně špatné, takže počkat, ale pojď, hauzi, to zmákneš, pojď, tyhle, to je fakt v okouze, kdyby skrčil nohy, tak tam je, tak počkat, jo. Tyve, a počkejte, na tohle to ještě ani náhodou, tak to vůbec, a co tamhle na barák, tam bude ten, že jo, tam je další portál, tyve, a to je taky ale o kousíček, není tady ještě někde, že by se dalo jako využít třeba tohodle, to taky asi úplně ne, nebo, to, ale i když, no, moment, skoči tady na tu ceduli, o, já jsem genius, 1000 IQ lidi, počkat moment, jsem, ještě jako IQ je v pohodě, teď už to ještě jako zkombinovat se zručností a jsme tam, no jo, parkour challenge, jdu tam a teď doufám, že to zase tady nebude na hodinu za odměnu za prostě 150 těch kroků, protože to by mě fakt jako naštvalo, ale vypadá to v pohodě, hezky zpracovat, to se mi líbí, ale moment, tady nejde o zpracování, tady jde o tu odměnu, doufám, že tady nebudu otročit prostě za, tady prostě, když budete makat v mekáči prostě za 50 Kč na hodinu, což se podle mě snad neděje, že teď už by tam snad měly být i snad takové lepší prachy, ne, však mě opravte, ale pojď, jo, 500, tak to bylo docela dobrý a počkejte, možná tyjo, tady by se mi podle mě teď reálně vyplatilo skákat to pořád dokola, protože 500 za jedno proběhnutí tohodle a my samozřejmě, pak se to, tyve, to by možná šlo i na nějaký, tyjo, speedrun, vidíte to, oh yes, a pojď dalších 500, no krása, a teď znova, škoda, a když, no počkejte, já přemýšlím, jak by to šlo udělat jinak, ono možná, kdybychom potom skočili do té vody, tak by to podle mě mohlo restartovat, že bychom ani nemuseli jít, jo, vidíte takhle, jakoby, že bychom nemuseli jít ven z toho portálu, ale tohle je možná teď dobrá cesta, jak to nafarmit. Ještě to tady pěkně takhle najedem, aby jsme byli opravdu speedster úplně jako nejlepší a počkej. Tak, vem si 500, krása, skoč do vody, o, yes. Yes, ale tady frajek, on už je taky rychlej, ne? Jak on už je taky rychlej, já jako doufám, že jako bavilo by mě dostat se do části, kdy tohle celý přeskočíme jedním skokem a nemyslím si, že to je úplně nereálný, ale a přidává mi toto 5 kilo, že jo? Nebo teď mi to nepřidalo? Nebo se pletu? Jo, ono jasně, tak ono budeme to muset takhle vylíst a zalíst, ale to zas není takovej pruser. To zas není takovej pruser a my podle mě teď nám to přidává hrozně těch expů. Čekoukejte, my jsme furt rychlejší a rychlejší. Tak za chvilku přeskočím už i tohle, takže počkej, čapni to, 500, krása, nebo 41, no a jako my tu 50 dneska ještě dáme lidi. My tu 50 ještě dneska 100% nám, že teď už to jde rychlejší a jak jsme rychlejší a rychlejší, tak mi to jako baví víc a víc, protože si kdo by nechtěl být rychlejší, ale tam je krizová část toho, že nám to prostě nevíde najednou, když by se mi to líbilo, takže tady už to mám najetý lidi, tady teda bohužel se musíme trošku zdržet, ale tady to přeskočíme, krása 5 kilčo jako nic. Krát víte nad čím já přemýšlím, že on nám to sice přidává kroky. Ale podle mě expy nám to nepřidá, čem mrkejte teď, že já mám 22 expů, přijdu tam a nic, takže podle mě možná úplně opět zase nejlepší taktika bude tady běhat, čem mrkejte, jak to přidává, když tady běhám, jako proskočení tady tím mi expy přidá, to je jasný, mrkejte na to, jasně, to mi přidá kolik, 5 expů nebo kolik, to je jako skvělý, ale prostě ten parkour z nějakého důvodu nepřidává a přidává jenom čistý kroky. A ty si myslím, že jako úplně k ničemu nejsou, nebo nevím, co si za ně potom můžu koupit, hele, tady máme pety, tak si můžeme koupit. Jo, ale ty jsou za diamanty a ještě jsou drahý jak blázen, what? A je tady aspoň napsáno, že by třeba k něčemu byl, nebo to je jako jenom pet, který jako nic nedělá a stojí takový šílený prachy. To ne, ne? Počkejte, ale, what? Hoši, my jsme zaspali významný okamžik. Počkejte, jak jsem vyskočil? Ale už ne, no, už to už půjde, já jenom vyskočím správně. Tyba, ne. Pojď, hauzi! Yes. Jo, jasně, a teď je to, a teď to přidává mega zkušeností. Blbý je to, že my vždycky musíme počkat, než dohoříme, že jo? Že teď hoříme, a koukejte, teď mi to expy nepřidá, ale ve chvíli, kdy dohořím, lidi to přidává 30 expů. Takže mi to stačí proskočit třikrát a máme
máme na ten, máme level. Takže tady se vyfarmíme a myslím si, že tohle je jako správné místo k tomu dodělat level 50. Lidi, je to tam, level 50, rychlost 106 a tohle už je dobrý, tohle prostě přeskočíme jak nic. Schválně chci zkusit, jestli i tu 200 se nám nepodaří jako chytit, ale ta je na nás ještě vysoko a není to zas tak jako, že tady těch 150, si myslím, že úplně bohatě stačí, ale důležitý je, máme level 50, to znamená, že tamhle je ta jeskyně a my teda máme povolený přístup do ní, to znamená, že Speedy City a počkejte tady, chtěl bych zjistit, kam to vede a otázka je, kudy to bude nejlepší, protože podle mě možná, já nevím, jestli se tady jako nebude mít problém tady na to trefit, i když to nebude možná úplně easy peasy, ale jo, možná tyjo, to zvládnem tudy, i když no, tady. Tady to je krizový úsek, ale OK. Ups, OK. Ne, what? Cože? Vždyť jsem tam skočil. Ne, ale v pohodě. Už jsem těma skokama asi byl dost jistější a jako... What the f? Takže na ten poslední nemám skákat? Nebo co je s ním špatně? Počkej ty skoky, já přeskočím úplně v pohodě a tam ten ne. Co mi uniká? Nebo to mám vzít tudy? Nebo jako tam nesmím dlouho stát? Ale počkejte. Jsme tady a jestli tohle je jeskyně, která vede do dalšího města, tohle je Snowy Forest a 400, a doskočím tam? Jo? Nebo ne? Moment, já myslím tam doskočím. Počkat, what? 8, tak to si děláte, lidi, tak tohle je zlatý důl. Tohle je zlatý důl, teda, jo? Lidi, mě stačí tohle proskočit dvakrát, aby se mi to započítalo. A máme další level. Takže lidi, tady na tom, když ono, ještě já podle mě neskáču zase tak vysoko, aby se mi to započítalo úplně po každý, nebo si to vyžíráme tady s tím týpkem, teď jako nevím, ale rozhodně 80 na jeden proskok je hodně dobrý, ale vidíte, jo, máme level 53 a mrkejte na to, jinak můžeme to tu proskoumat. Hele, tady je magma. Jo, a na to potřebujeme ten jeden rebirth. A počkejte, jo, to je tady. Jasně. Potřebujeme teda level 100, ale ve chvíli, kdy budeme mít level 100, tak se můžeme jakoby znovu narodit. Získáme za to nějaký odměny a získáme novou mapu, novou trailu a budeme moct, jo, budeme moct o 5%, budeme mít rychlejší nabírání těch kroků a budeme moct jít sem do toho dalšího levelu. Takže jasně, tomu rozumím, tomu zcela rozumím. A mrkejte, ono tady těch levelů, johle, tady to je to původní město, ale tamhle to vypadá, je to bude ten Magma World, ne, a koukejte, tamhle bude úplně škoda, že tam není vidět, ale to je úplně něco ultimátního, a tamhle v záruku koukáme se ještě nějaký další věci, takže já si myslím, že do příště bychom měli ještě hodně obsahu, takže je to na vás, pořád jsme jako pomalí, 19 000 kroků, to není vůbec jako moc, máme 53. level, pořád jsme, teď jsme zase nejpomaličí na sledu, prostě týpci tady mají prostě milion kroků, my máme 20 000, takže na tom jsme ještě jako hodně slabě, rozhodně bychom měli zamakat, takže můžeme zafarmit v offscreenu a příště se můžeme podívat ten další level, můžeme se zkusit odemknout další truhly, získat další ty traily, protože kolik jich je tady, all trails, ježiš, tady jich je strašně moc. Tady jich je strašně moc, takže bůh ví, kolik tady těch challenge a všeho ještě bude. Takže jo, já si myslím, že podle to bude všechno, když se chtěli pokračování, tak zbytek znáte. Čím více lajků, tím větší pravděpodobnost, že budeme pokračovat. Já vám pro tu chvíli strašně moc děkuju za zhlédnutí. Mějte se krásně a vidíme se příště a snad už budeme zase mu něco rychlejší. Mějte se krásně a vidíme se příště. Čau.